No, my jsme pokecali, schrnutí oblasti. Je tady 14 veden, hodně pokladů, blablabla, nevadí. Tam je nějaký velký těživní hentanonens. Máme tady hnedka něco dobrýho, ne. Tady máme jít po zipláně dolů, jo. Jo, tady něco se blíští. Tam byla keška. Jo, ne keška, našel jsem jeden hentanonens. No, mám dost málo kůže a zatím jsem nepodařil se střet jedinýho tento nonc. Takže doufám, že se mi podaří ulovit nějaký zvíře, protože jsem hrozně levej. A tady se něco blištilo vedle mě. Můžu zabít králíka. Prostě zmizel, OK. Já si snad dám normálně, nalepím si do prostřed monitoru nějakou fixou, si napíšu tam něco, protože to není možný. Počkej, když tady vlezu na strom, tak jako vlezu kam? Jo, aha, počkej. Asi jsem něco našel, počkej, tady musím do strany. A tady půjde vyskočit. Ne, to je debil, to je fanouš. Asi to bolelo. Nevadí. Tamhle musíme doprava. Tam na tom prkně měl ještě jednou skočit, jsem si to nevědomil. To je blbec. To je blbec. Ale koukám ty věci, co už jsem pozbíral, tady jakože potažmo už nejsou. Už jsem jako vyhrabal, tak aspoň, že tak. Jo, on se jakoby schová v tom listí, jakože ho nevidím. Jakože je ve steltu. Ej, vypadni. Jseš tam? Tak. A kde je skin z boobs? Počkej, jaký? Prodal bych ho na boty. Tak, teď hlavně nesmím skočit do strany. Tamhle. Fanouši v klidu, neumírej. Tak a nahoru, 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 tak. A nahoru, tak. A kde jste mi chtěli říct, že jdu zpátky? Tak já jsem dvakrát jsem umřel, no prakticky dvakrát, jenom jednou. Jsem umřel na to, že jsem šplhal zpátky, jo. Tyva, tak to nechceš, fakt, vado. Ty vado, já jsem celou dobu běžel, šplhal zpátky. Tohle potřebuju na ty, na šípy. Tady někdo polomrtvej. Ale ty králici mě tady jako trolej docela. Hej pane, jste OK? Nothing I can do for him now. All units just got word. First day in San Constantine is on his way down from the prison. We need to get this mess in order before he arrives. Hey, can anyone hear me? Já tě slyším. Předměty k odvolnění pozornosti mohou přilákat několik nepřátel. Jo. Jo, tady jsou ty. Bum bum prás. Never seen anything like that. Crazy son of a bitch. Rushing three armed men with an axe? I don't know how they managed to take one of them alive. Who the hell are these people? Initial recon said there was an old village up in these mountains, but they expected farmers. Thought they'd surrender without firing a shot. Farmers. Shit.
These are trained guerrilla fighters. Huh. I'll check it out. Watch your back. Easy peasy. Mám, že tady už nikdo není. Odkrágovávání nepřátel mi nedělá dobře na pleť. Ty volci tady vyjou. Kam získávám matičky, to pak budu potřebovat. Ježiš, to jsou vaší flašky. Něco poblíž okolo, tady je hnízdečko. Když jo, já bych možná potřeboval. Tak si ty... Ono mi to nespadlo dolů. To byl bait. Reklamace. Je zaláskovaný dolary, má kozino a prdel. To má, no. A jsem mu taky dřevo. Asi mám se týto dej. Mezi nepřáteli, proskoumej přistávací oblast pro vrtulníky. No, není problém. Přebíjej mezi keři, nebo se skryj, aby tě nikdo neviděl. Si skryknu si... Přeběhneš. Počkejte, já tady mám ještě to, měmku. Místečky na léčení. Tyvo, tady jich je fakt hodně, tady asi... Bojuje instinkty. Instinkty zobrazují nepřátelé, který se navzájem vidí. V červené barvě. Nepřátelé, který se navzájem nevidí. Co? Jak to tam bylo? Já jsem se, že jde vyvolat nějak zpátky ten tooltip. Tak nic. Prostě ty, co mají červený hlavy, takhle, tak se vidí vzájemně, chápu. Teď přemýšlím, jakoby kam se snažím dostat. Jo, tam je ty červený, se vidějí, tohle z toho nevidějí. We should set traps around the perimeter. I can rig up a few surprises with this stuff. Proč mi svítí ta světlice? Tak to riskneme, uvidíme. Ten blbě čuměl. Dobrý molotov. Kde byla jeden? Moje nade mnou, je v hajzlu. Ježišmarja. On běhá nade mnou, on je úplně blbej. Já se netrefil. Jseš měkej. Byl on, ne, ten, co šel po mně. Nebo tam ještě nějaký. Tady je bedínka.
No, že tam asi někde nějaký bude, no. Jo, že tam běhá nějaký tatar. No, on je v hornějším patře. I'm scared! Moving into position. Went into the position. I know I've tady zatím beru nějaký PDAčka. Zajímalo, jestli jsem schopný nějak vyskočit nahoru. Jo, šípy. 5 šípů. Já nevím rusky, kurde. Under fire. Contact. Got her. Advancing to cover. Taking fire. Light her up. Já jsem to udělal potichu, ale ty vole, já jdu s pistolí proti luk, teda s lukem proti pistolí, jo. By to byl aspoň molotov. Počkej, mám tady někde nějaký zápalnej. Až tam je přede mnou je zápalnej. Dobře, bo. Co je, hoří ti prdel? Hajzle! Don't fuck with me! Uhuhu. Dostal si ty vole světilkem. Tu, jak se z něj hulí, ty kokos. Tak jdem páčit. Yes. Čas pro automatické pistole, 24. Tej vada, možná budeme brzo útočit pistolkou, ne lukem, že lukem nám to co? Ne, ne. Mě zajímá spíš co dole. Tady ty monitoury, jestli něco není. No já budu muset najít nějaký věci okolo, které mi pak pomůžou s překladem té ruštiny, no. Tamhle berínka. Jsou všichni mrtví, to můžu vybrat. Jsou tady někde nějaký... Tady to jsem ještě nevybral, takže toho jsem upálil. Omylem. Což jsem úplně neměl v plánu. A ty bedny nejdou vybrat, aha. Tady ještě byla mrtvolka, ale toho jsem vybral. No, nevím, nevidím tady, počkej. Tady na zdi nápis, to by se daleko naučit se z toho něco, ne? Oh nice. Nekomentuj radši už. Co to tam píšete tý borůvce, vůbec se neposlouchej, zlato. Vůbec je neposlouchej. Tak furt to nepřeložíme. Jo, už jo? Lenin žil, Lenin žije, Lenin bude žít věčně. Lenin je věčný, ten starý vtípeček. Zná každej. A hledám soudruha Lenina. To druh Lenin dávno zemřel. A paní učitelka říkala, že Lenin je věčný. No jo, holčičko, ale tady jsi vžitný. Ty vado, mám se nechytil. Hej. Ty vado, tak to ještě jsem si toto všiml teda. To železo na levo. Normálně bych mu ráno dala do držky. To bude tady chudák balancu. Dobře jedem, pecky. Zvedni předmět. No tady. To byly krysy. Co to je? Jo, přesto se mám dostat, jo. A to musím zapálit. Jo, tak krysa neuhoří, nebo co?
Jak zastřel ho? Je. Ten už je asi tuhej. Ó, našli jsme nějaký kolt? Průstřel břicha, to je strašná smrt. No jo. Máme nějaký nějaký povídání. The red arm. Myslím, jestli se tady dá někam dostat. Počkáme, až dokecá? Tak ještě po páté, fanoušku. Borůvka neslyší a doteď čeká byť jen na pozdrav v chatu. A teď jsem jí mával. Počkejte, vydržte příběh nějaký. The longer you hold out, the worse we're gonna make it for your people. We can be merciful. Show me you deserve it. You think we're gonna take prisoners after what you did? No one knows you're out here. No one's gonna give a shit if you all just vanish. No one's gonna hear your children screaming. No one will ever know. Right now, you're the only person who can stop that. So why aren't you? What, you think this is strength? Staying silent? Nebo čekat hodinu nebo jak, nebo... You might as well have pulled the trigger. You're wasting your time. Yeah, you might be right. Ono mi to nechce tady napsat. Ona asi není v chatu. Ona mi to nejde napsat na telefonu. Tak tady já jsem myslel, že se jakoby něčeho dozvím, ale... Mám jako vystřelit? Adios, Othios. Adios, profetes. Adios, Athenotas. Eleis. Just you and me! Já jsem se trefil! Adios, Othios. Adios, Othios. Pokecáme. Mohl říct rovnou, ne, že... A mám zastřelit. Oh no. No, no, no. Součástky bereme. Jaknout systém stále neumíme, ale dveře. Ty vole, trošku to vrže. Chybějící bojovník, otevření potřebuješ šperhák, okej. Okay. A tady? A tady máme vlastní šperhák. Změnit zbraň? Ej, šučeš, že přepínáš zbraně a munici. Oho. Tady jsou šípy. Čípy a munice, my sbíráme už munici. Ukáž. Mačkám 1, 2, 3, 4 a nic. Kolečko, taky nic. Asi nemám jinou zbraň. Nemám. Zdávám to, jdu makat. Pa, pa. Není čas, chceme koukat na gameplay, please. Mně nejde prostě hodit zavináč v chatu, prostě zavináč borůvka, nejde mi to, prostě mi to ukazuje, že není v chatu. On to někdy blbne. Tak snad mě vidí, ne? Když neslyší, tak mě vidí, že mávám. Ahoj. To tady je lidi, to všechno nepostřílim, nebázněte. I left you in charge here. Yes, sir. But we didn't expect such heavy resistance. Už máš táhnout. My eyes. I expected you to see. You must know. Já nemůžu odstavnout, že bych skapoval z scény, tak snad to chápe, kurňa ženská. No. You don't. No. How could someone like you? Go easy. Go easy. No to nějaký zmrt, to musí bolet.
Tohle bude nějaký zmrt. Our goal is within reach. Náš cíl je dosah. Vigilant. Pojď tam, Molotov mezi ně, oni si to rozeberou nějak. Constantine, you're needed back at the prison right away. We've got a captive who might know something about the artifact. Remain faithful, and you will share in the glory of the divine source. Mají garážovky, hladiny. Já jsem tady takhle blbě, jo. Co mám jako dělat? Najdi cestu do staré věznice. This thing is 50 years old. Yeah, it looks like the valve failed. All right, let's get it shut. We can't afford to lose any more after that attack. Okay, I got this. Still having trouble with the old fuel system. Don't raise any red flags yet. We're working on it. Damn it. Cover is stripped. You want to give me a hand? Yeah, sure. Let's finish this! It's all cool. Grenade out. Grenade out. Tomu rozumím. Kolik jsem ho trefil, on furt běhá. Zásah do hlavy. Let's go. On jazí tady granáty, debile. No tady je chápek. Nemám nabito, vydrž. No momento. Já už tam mám lístečky na heal. O čem to stříš, ty debile? Ty krávo, do hlavy to musel bolet. Tak jsem chtěl jít potichu, prej ne. Dobrý, aspoň, že z nich je munice. Vyčištěno. Tady byl někde nějaký. Tady ještě, jo. To bylo jako aim, mám dobrý, s tím lukem to bylo nějaký boglí. Garážovky OP, přesně. Mám najít cestu, jak zničit ten tank, jo. To z něj hulí, to vado. To není problém. Pružinu jsem našel. Hell yeah. Náboje. Já bych viděl, jak prostě molotov, to asi nebude hořet. No počkej, když vemu tohle z toho a zapálím ten hábit na tom, ten hadr. To není tank jako tank, ale tak. A nebo tak. Asi si toho někdo všiml. Malinko. Teď si tam lehnul, proč ten pán? Jo, on skapal. Jak grenade out? On to proletělo tou zdí! Všichni to viděli, viděli jste to? To není fér. To barel ustřelím, on schoří. Najsů. Nice. Fanou. Jo, to potřebuji. Je. Yeah. Trhneme, tady si přečtem zase trošku ruštiny. Další sovětská propaganda. Kde ten cápek, co byl tady vedle toho baru? On prostě vyhořel, úplně totálně. Aha. Ne, tady leží. Aha. To odhodilo sem, jo, okej. Okay. Trošku prken.
Samozřejmě, že nepolezou dveřma, že jo. Třeba tady mám další kemp, nekecej. Yes! Co okolo? Pát fošny. Můžeme nějaký upgradeíček udělat? Volně na něco. Konstantin je tady. The man who tried to kill me in Syria. He's violent, dangerous, but worse, he appears entirely devoted to his vylepšení, no, ale beliefs. I seem to have a habit of running afoul of religious zealots. But I suppose it all goes with the territory. His men on the radio mention a prisoner with information. Could it be one of the natives I've encountered? And if so, what does he know? Trinity will not be kind in their methods. No počkej. To, co mám v ruce. Find out what he knows. Co mám v ruce, je ten revolver, ne? Of the locals might prove useful. Výbava, ale proč mi to neukáže? Počkej, se znám surovin. Ale... Jak mám vědět, který... Munice, vole. Jak mám vědět, který, kterou zbraň mám v ruce? Zrovna koukám na ty new skiny ve Valorantu a asi nemám slov. Máme novej ten, novej dostupný dovednostní bodík. Přemýšlím, kam to dát. Počkej, když jsem se dostanu za předpokladu, do toho jsem měl 3 dalších dovedností v jakémkoliv kategorii. Jo, takhle. Mm-hmm. Výbušení hodně způsobí zranění, menší zranění. No nějaký ten fight bych si tam mohl dát. Menší poškození, kontaktní útoky. Nepřátelská střelba. A já ne, to tam. Akorát, že tam jsou třeba upgradey, ty vole, na zbraně. A jak já mám vidět, kterou zbraň mám? To mám nebo nemám? Jsou vylepšení, ne? Jo, počkej. O, měsíční stín. Let je střába. Mně se líbil tenhle ten kanon. Co se mi líbí. Leštěná hlaveň, tu vole. Ústěvá brza, zpětný ráz, leštěný zásobník. A velký zásobník, kapacita munice. To chci. Let's go. Otázkou je, jestli mi to používáno. Takže teď mám v ruce tohle sto. Že tam to psalo 1, 2, 3, 4, ale vůbec to nefunguje. Nebo respektive mi to nefungovalo. Jsem mačkal 1, 2, 3, 4. Klávesnici mám českou, takže... Ale dávejte dneskej furt fanouši. Tak. Okolo něco. Krát curky. Jdeme na ně. Jdeme na ně, ladies and gentlemen. Ale kudy? Asi tudy. Zipline, no to je jasné. Ale jo, dostanu. Může, existuje jiná cesta, a to je ta, že se prostě regulérně prostřílím skrz a nazdar. Doufám, že nejdu někam zpátky. Platné. Man down. Nějaký cápek. Já to nejdřív pozbírám. To už je mi zase zima. Počkej, proč mi ta barva? Jo, to není barva. Já myslím, že to je ta... Taková ta, co z toho sbírám ty věci. Nadšený student. Mě zajímá. Tady ještě schovaná věcička. Náboje! Ammunition!
Pane, jdeme pokecat. Don't shoot. I'm not your enemy. Myslíte, my jsme tvůj nepřítel? Jasně. Who are you people? Mise. All that can come later. If you want answers, then listen close. Kupuješ? To je jasný, Dýny, ne? We've managed to destroy the old radio tower, but there are repeaters that keep them connected. We need to shut them down. Help me, and I'll let the others know they can trust you. We need all the allies we can get. Musíme si získat. I'll keep an eye out for them. Good. We don't have much time. Mám zničit komunikační věže. To bude zajisté úplně easy. Dobré mrtvolky, to jsi tady úspěšně zabil. Oh, tohle needujem. Já potřebuji šperhák. Už bylo předtím. Chceme najít šperhák, dámy a pánové. Jdu na tebe. Tam jsou i vlci. No to někdo kácí dříví, ne? Jedna součástka. Náboje. Pokec. We were fools. Tak, zničíme věžičky teda, no. To jsou asi tamhle ty velký věci, ne? Nebo ne? Ne, tady musím, jo, tady. Lov. Získání surovin pro výrobu jelního oblečení, zabíjí zvířata a stavuje z kůže. No, tak teď už mám pistol, teď už bych teoreticky mohl, no. Doufám, že ty věže nejsou hlídaný. Poblíž je hrobka s nepovinnou výzvou. Výzvou, najdi vchod. O, tak já dělám sidequest, u sidequestu ještě další sidequest, jo. Communication repeaters. Trinity must have installed these. Pět? Když říkal tři, ne? To kdyby řekl pět, tak snad to vykváknu. Takže jo, pět. Tak to musím nějak schodit dolů, abych to aktivoval. Je, na léčení to potřebuji. Já zkusím zabít vlky. Už je bude dobrá. Pat mě neuslyšej. Já mám aim dobrý. To ta hra lagovla. Dvě kůže. A tyhle si stáhnout nemůžu už, jo. Mapa to za zajímavý objev. Počkej, tam mi něco svítilo. Jo, jde to. To už tady to nešlo. Jsem stál blbě. OK. Dobré. Že jo. Do temnoty. Prozkoumej jeskyně sovětské základny. OK. Prozkoumej jeskyně 1/5. Jo, takhle. Magnezit, ty vole, tam jsme měli magnety, tady je magnezit. Akorát tyhle věci... Nechtěte si zapálit nějak, nemám nic výbušného ani zápalného. Takže not today. Ale teď mířím, měl jsem ho úplně uprostřed obrazovky a stejně jsem ho nezabil. Teď je ohromná, náhoda.
jsem si dal tu obtížnost s tím auto-aimem. To jsou nějaký cestičky, hele. Ale já to nezapálím. A tady taky, viď? Bohužel. Musíme pak vymyslet nějakým způsobem a naučit se zápalný hentonenc, protože aby jsme se dostali pak do těch místeček. Need to get more information out of the prisoner. If Constantine has to do it himself, he's not going to be happy. We'll step up the pressure, but he's clearly had some experience with interrogation techniques before. No, I think he's the leader of the Remnant. He has to know about the Prime Source. Find his weakness. Get creative. This prisoner. Maybe I can find him. Tak. A my nahoře něco je, koukám. Tam hodíme oko. Les. Davaj. Tady je ziplina, ale ta je... tam nic není. Tak se leze zpátky po žebříku. Dolu. Jo, C-čkem. Jo, že jsem spadl do sněhu. Tady nějaká něco. Jo, je to nějaký auták. Jo, jsou pírka. Tak kde je další věž? Ono se mi to dalo pryč, ten side quest. Ne, dobrý, jsem daleko. Hrubka s nepovinnou výzvou, najdi vchod. Nelze přeložit. Co mu trojku? Quite piece it together. Vždycky utrhne ty kytky. Třeba trojku ruštinu, jo, to je celkem randa, ale jako. Nemáš pochodeň? To nemám takovýhle věci vůbec. Nemám nic, čím bych to zapálil. Že jsem se takovýhle věci nenaučil. Ah, oh, damn it. These markings, they're not Russian. A warning maybe? Je furt zima, ty ženský, to já rozumím. Našel jsem další jeskyni, jo, let's go. Magnezit opět? Je, Ečkem. Furt mi tady píšou tu... ten sidequest, ale... Okay. Chci skákat úplně z té největší vejšky, známe svoje lidi. Yeah. Nějaké posezení. Jo, další magneťák. Hádám, že z tohohle stalo se dělají pak výbušniny. A že to se bude hodit. Tak co potřebuji na to trojku, nebo ne? The prophet was persecuted, and so were his followers. Řečtina 2, ale už mám 2 3/4, jo, něco tak hrozný. Možná až do další. Možná až když prohledám všechny ty jeskyně, když tam bude nějaký pokec, tak... tak se to postupně naučím. Ale tady toho víc jako nebylo. Jo, počkej, tady se dá jít ještě do mě. Vypadá to, že to někdo opustil ve spěchu. Yeah. Hrobka s nepovinnou výzvou, tak jsme to našli. There's water down below. Sounds like a great volume. Určitě, potápění mám fakt velice rád. A coin with an image of a city stamped in gold. Ježišmarja, prosím, neříká. Tak a to ani prdla jist. Prozkoumej předmět a najdi tajné informace. And there's the prophet. This was likely an official coin of Katesh. Tak to je prorok. Vypadal celkem fajně, akorát, že nám to dal do pusu řečtinu. Ale... Ježišmarja!
I'm dead. Upsí. To jsem zvědavý, kam mě to dá. Do psí díry. Dobrý. Tady ještě dobrý. There's water down below. Sounds like a great volume. Jakože pod náma voda a já jsem skočil na zem místo do vody. Jo, takhle. Tady byl. To je takový bůl. Píšu ti, že rusky umím a ptám se, jestli chceš něco přeložit. Je takhle. Nope. No, takže chci několikrát u medvěda dobrý, ale to už je vrchol. Jo, já se na tom neudržím. Aha. Umí padat hezky, Lara. Not gonna lie. Teď jsem brnkou mi kráč. No. Tam je někde po pravý straně bylo ještě nějaký skákání. Já jsem se nejdřív podívat, kam budu skákat. Tamhle vzadu. No počkej, ale... Tak musím jako rychle líst, jo, že se nesmím jako zastavit, jo. A nebo musím cepínem. Můžeš jí přestat zabíjet, Fando? On jí má rád na čtyřech. Ej, stop it. Počkej, tak já to zkusím s tím cepínem. Možná to prstama nedá. Ale já nemám pocit, že by se do toho... Aha, tak jo. Tak to bude možná ten problém. Že se tam není schopná chytit rukama. Ale Laro, pod náma je fakt jako luxusní pro tento, takže prosím tě, nepadej. Finally! No, chvilku to trvalo. Nenápadné, bedín. Prophet's icon cast in gold. The metal workers of the city started to develop their own style, but it's still similar to Byzantine craftwork. Tady ale není nic to. Žádný pokec. Dobrá. Tak. Jo, jumpy. Mohlo fungovat. Jedeme dolů. Větrák, nechci větrák. Všeobecně vím, že větrák je velký špatný. Nechal jsem tam něco? Ne. Dobré. Nejdu zpátky, že ne? Ne. To bych si všiml. To skočila s nožmo jak v DBDčku. Ty jo, dobře ona. Počkej. Jo, tady. Už to vidím. Uíí. Tak. Dobře ty, holka. Nice. Troška skrčeníčka. To jsem zdravý, kam nás to zavede. Ježišmarja. Tady už jsem byl. To bylo celý, jo. Se vrátil zpátky? Asi jo? A tady mi to ukazuje hrobka s výzbou, najdi vchod. To už mám? Nebo ne?
To bylo celý? To tam dole bylo. Akorát jsem našel ten artefakt. Tam byla ta voda. Asi jo. Maximálně nás to pak zavede někdy zpátky, no. Jdeme teda na ty věže teda. Jdu se umejt, brb. Smrdíš? Špinavej? Fuj. Looks like this was abandoned in a hurry. Did the Soviets find something down there? Tak jdem dolů. Poblíž je hrobka s neplnou výzvou. Ať tam jsem byl. Tak počkej, tak to bylo špatně. Trochu zapácháš. Kdyby to bylo splněné, tak mi to nepíše, že to je ono. Když mi to tady znovu napíše, tak je to ono. No, tak to jsem tam udělal něco špatně, no. To jsem odešel moc brzo. Nebojte, už jsem jak na to. Aby se, on si, no, a budeš si dávat sprchu nebo, ani kočka u mě nechce bejt. Musí dávat sprchu nebo vanu. Co se má nezapích, ty vole. A tady to nikam jinam nevede. To jsem vlastně, já jsem to vylez zpátky, takže jsem šel špatně. Já jsem se vlastně krát vyprdel zpátky, ale já se potřebuji dostat. Ty stavidla se odevřou, já potřebuji, počkej, já tam skočím a uvidíme. On se to naplní vodou. Tak nemůžeš vylíst, jo. Já jsem se mu vracel, no, to byla chyba. Určitě dáme to červený, je to jsou šípy. Víc už neunesu, ok. Ale já nemám nic ohnivýho. No, on se počítá i výstřel, ok. Never mind. Tak se vždycky upravuje ty vlasy, ne? To je bomba. Už to prosím tě vylízt, děkuji. Objev nový základní tábor, jeskyně s vodojem. Jo, to je nový tábor. Jsem debil. Ne, objev, jakože mi to říká, že to mám udělat, ale že jsem ho objevil. No hele, tam byly nějaký questy, nebo respektive dovednosti, že si můžu, že jsem schopný si vyrobit. Co to je? Brašna. Zvyšuje nosnost surovin. Jsem rád, ale mě spíš jde o to, abych si mohl udělat třeba nějaký něco horlivýho. Tam to bylo někde v tom bojovníku by to nebylo. Výbušniny a oheň ti způsobí, ne to tam ne. Luk na zamíření, munice, zvířata, výroba předmětů, tady. Zápalné bomby, z červených kalistrů si vyrobíš explozivní bomby a z nepřátel těch vysílaček smrtící miny. Parašutista, jasně. Já bych chtěl jakoby, jak bych mohl projít ty to křoví, a to by stačilo jenom oheň, ne? Nějakej. Na to nepotřebuješ perk přece, ne? Nebo jo? Okay. Já nevím, jestli ona má nějakou louč nebo něco chvíli. Ona má jenom tyhle ty svítící hovínka. Mě jakoby, počkej, já zkusím options. Ustavení, pálesnice a myš. Přeřazení kláves.
správně teda? Proč mi to nejde? Ani kolečkem, že by to třeba šlo, víš, jako že bych... To asi zdivný. Vybrat další zbraň, to bych si to mohl dát. Kolečkem dolů. Nahoru. Pět. Tak schválně. Ne. Ale myslím, jestli to není ono možná... Třeba ještě v této fázi hry, že to třeba jakoby nejde. Nebo já nevím. Ale absolutně mě to ignoruje nějaký... Počkej, neznám inventář. O zbraně, jestli se jakoby můžu vzít víc věcí. Já si udělám tu brašnu. Má tady někdo přehled o tom, jestli to má jít měnit, nebo nemá jít měnit? Já si udělám tu brašnu, abych mohl víc věcí, no. Brašna, let's go! Nějaký buffy na zbraně. Pětný ráz. Zásobník. Dáme si upgrade do toho, no. Větší damáž. Dáme si teda ještě dovednost nějakou. Už máme 3 vlovci. Tady tomu potřebuju ještě další 2. Abych mohl, počkej, tady už něco mám. Osvojeno, co to je, strojké schopnosti. Vystřelíš rychle po sobě další, jo, to jsem se naučil. Víc munice u ne, přátel. Osvojená nová, do vás schopnost mrchožrob. Jo. Tak, jdem na věc. Trochu jsme se zasekli tady v jeskyni. Zjistili jsme, že nám nejdou měnit zbraně. Voda to celé narušuje. Ano. Je tady mokro, hnusný, plíseň, bordel, prach. No prach moc ne. Jo. Starověký vodojem. Vodní nádrž, je tady systém v tom nějaký, no. Tady nejsou ve vodě nějaký příšerky. Jsem to Ečko zmáčknul asi tak milisekundu poté. Ale nic není. Myslím. Jak se tam tady dostanu? Ale nic. Už plavem dovnitř. Uvidíme. Co to tu máme? To nejde rozdrbat, to musíme něčem nějak narušit. Kanďák. A jasná věc. A Cčkem to ještě položíš, ne? A nebo tak. Takhle to asi úplně správně být nemá, ale... Počkej. Jak to si mám teď v ruce, luk? Jak to si mám v ruce teď, luk? Give me the gun.
Tak já jsem si vylepšil pistol a nemůžu ji používat, jo. Aspoň z toho budu mít lepší pocit. Ty jo, Týna už má 110, dobře ona. Počkej, tudy ne, počkej, kudy jsem vešel, tudy jsem vešel. Já jsem tak nějak brodím, já se ani neplavu. Jsem šikovná, jo, rozhodně. Já taky jsem šikovná. Já se vrátil zpátky, koukám, jo, teď už se to točí, se netočilo. Dobře, tomu nic neudělám. Kdyby jsi dostal obvody zapsaní, tak ti to tam asi spamuju. To bylo tady hodně výbušně. A šípy. Pomyslím, kam ten kandiák mám dát? Jo, já to C-čko musím podržet. A teď se ta voda zase vypustí, ne? Jo. Tam je nějaká platforma. To mi neříkej, že já musím vzít ten kandák. To mám nechal. Takže já musím vzít ten kandák, dát ho tam na tu platformu a až ta platforma pojede kolem tajeme toho. No já ji tam nedostanu. Ne? Můžu ten kandák hodit? Jo, můžu. Ty vole. A já se musím trefit tím lukem, děláš si prdel. Pistolí bych to dal lukem, dodám. Ach jo, budu muset dohrát Residenta, když tě tak vidím, jak jedeš v láru. Taky mám rozjetýho Residenta, no. Ta platforma je... Ty vole, ono mi to... Tak schválně, se trefím. Já chci pistol, proč mi to dává luk do ruky, když vidí, že jsem pojel levej? Mi dojdou šípy a copak? Moc dolů, jo. Okay. Should be able to swim through now. Že tady nějaký stavidlo, koukám. Jo, to je to, co otvírám. Počkej. Já to potřebuji ještě víc, ne? Počkej, když na to teď vlezu, potřebuji na to ještě znova vlíz, nebo ne? Ne, já musím jít proplavat nejdřív skrz to. Blbost. Já musím nejdřív tady skrz tohle z toho.